Čau lidi, já jsem Longley Sasa a dneska bych vám chtěl ukázat video z Warcraftu z Region of Chaos. No, takže tohle už jsem točil videa, jenže no jak si jsem byl jiný si zesílit mikrofon a nebylo tam nic rozumět, jak jsem se rozhodl, že to nebudu dávat na YouTube. Takže dneska vám ukážu vlastně, prostě já to projedu celý a raději vám sledujte příběh. Normálně bych vám dal cinematiky a tak podobně, ale radši ne. Protože mě to předtím spadlo dvakrát. No takže jdeme rovnou na hru. Takže jo, dělám to pro kanál Navarové, jako všechny videa, protože já jsem hlavní člen kanálu Navarové, to jsem všechno já, kecám. No jo, to je pravda, nikomu tohle neříkejte. Ne, dobře, takže tohle hru hraju celkem dlouho a teď doopravdy sledujte příběh. Já vám to tak vysvětlím, kdybyste se to... A napište mi do toho do komentáře, jestli mám mluvit takhle, nebo takhle. Jednoho bez zbyva, takže jestli to chcete poslouchat, tak máte smlouvu, protože já tohle jen tak rychle projedu, protože už mě to nefakt nebaví točit po třetí. Protože mě se to mělo je vždycky hrozně potichu, no nevadí, takže jedu, když se tohle nepovede, tak to tam dám, protože už mě to štve, to znovu točit opravdu nebudu. Vy vidíte, to skáče kát mě do řeči, fakt? Fakt díky. Je pravda, že za orky zrovna nemám se rád, nebo jako já hrát, za ně hraju rád, ale nehraju za ně třeba ve vlastních mapách a tak podobně. To vím vlastních hrách. Tady máme první nepřítel Gnola. Se něský podívej, tak je krásný. No, to je základní jednotka, nepřátelská, taková neutrální, nepřátelská jednotka ve hře. Tady máme se tábořiště, vidíte, že tady ten už má dokonce i kuš, má že střílí na dálku. To dokáže u mě jenom troll. Provedete to tak, že vyberete všechny vojáky, klepnete na tlačítko útok a pak klepnete levým tlačítkem na zemi uprostřed tábora. Doopravdy Warcrafty jsou dobrá hra, tedy doporučuji si zahrát, dá se i stáhnout. Já už jsem je mám koupený, nebo měl jsem je koupený kdysi dávno. Nevím, jestli ty co mám že jsou koupený, nebo jestli jsou... Dobrá práce. Všimněte si, že se troll díky zkušenosti. Veliteli, objevili jsme u nedaleké řeky skupinu murloků. Tak murloci to je další jednotka, kterou se budeme setkávat asi hodně často. No, z horky nehraju moc rád, nebo jako hraju zně rád, ale to už jsem říkal, bych se opakoval. Nejradši hraju za elfy. Kdysi dávno jsem uměl dobře za nemrcí. Lektvar many může být použit k doplnění hrdinovy many. Už dokecal. Která umožní sesílání kouzel, mezi která patří například řetězový blesk. No konečně, takže... Takže... Já nejradši hraju za elfy. A z nemrtvý jsem si dávno hrál přes 3 roky na jedno, prostě v kuse. Skoro. No, v kuse zase ne, ale... Je blesk je plošný útok, ne, mě zbaví na něj používat, i když to dává celkem málo. 85 životů. No, tak to je silnější než ten jejich útok. A teď už rovnou pořádám se. Tak vlastně jsou to opravdu dobrá hra. A doporučuji vám hodně sledovat příběh, protože je celkem zajímavý. No, taková klasika. Epický záběr. Na epický záběr z druhé strany taky. Tak řekl bych vám ještě něco, že jak bude animačka a v tom díle bude asi animaček víc než v tom. No i když budu to dělat po dílech, to znamená, že právě teď to video utnu až do kecat nehavrán a víte jak. Musíš shromáždit svůj lid a okamžitě opustit
neřešíme, to neřešte. Jedině pokud zavedeš svůj lid Samoze, do vzdálené země Kalimdor. A jak můžeme my? Na všechny tvé otázky odpovím časem, mladý veliteli. Teď ale shromáždi své bojovníky a připrav se opustit tuto zemi. Brzy mě opět uslyšíš. Nic z toho mi nedává smysl. Ale duchové mi vyjevili, že bych mu měl věřit. No lidi, takže tady to ukončím. Dám to na YouTube, půjdu na další video. Takže mějte se lidi. A adios.